už od začátku tak práce s plechem tak mě bavila a když jsem to viděl po stavbách, tak jsem to prostě chtěl dělat. Táta je kominík, tak mu s tím pomáhám a dost často i vídám tu klempírinu. Už v prvním ročníku bylo vidět, že je o něco šikovnější než všichni vrstevníci. No a postupem času se vypracoval prostě až tam, kde teďka je, ale je to daný tím, že nebo aspoň já si to myslím, že má dobrý základ z rodiny. Tam si myslím, že to všechno začalo. Ve škole mě baví asi nejvíc ta praktická část, když můžu být prostě na stavbě a něco udělat. Chtěl bych získat nějaký slušný základ od nějaký dobrý firmy a udělat si vlastní. Věnovat se tomu bude stoprocentně, protože si myslím, že na to, že ještě nemá ani výuční list, tak už o něm ví firmy, které i o něho projevili zájem, že by si ho prostě po vyučení klidně vzali. A myslím si, že to nebude trvat dlouho, bude mít svou firmu a pojede jak dělá.